Strana 38, cvičení 2b, přečteme si zadání. Narýsujte rovnostraný trojuhelník KLM, délka strany KL rovná se 6 cm a vyznačte bod R, který náleží trojuhelníku. Jsme na opakovací stránce, takže tohle byste měli dovést samostatně, takže se do toho puste, až to budeme mít hotové, tak si znovu puste video no a zkusíme porovnat naše řešení. Narýsováno, tak jdeme porovnávat. Čím jste začali? Náčrtkem. Narýsujte rovnostranný trojuhelník. Rovnostranný, rovné strany. Trojuhelník má tři strany, které si jsou rovny. Takže já se pokusím o rovnostranný trojuhelník. K, L, M, což jsou jeho vrcholy. A mně stačí u rovnostraného trojuhelníku, abych znal délku pouze jedné strany, protože ty dvě zbývající mají úplně stejnou délku. Vyznačte bod R, který náleží trojuhelníku. Kde leží body, které náleží trojuhelníku? Buď uvnitř, to je jedna možnost, a nebo přímo na lomené, uzavřené čáře, která trojuhelník vyznačuje. Tak, aby to bylo jasné, tak ho potom narýsuji uprostřed dovnitř. No, takže náčrtek poč, můžeme pokračovat konstrukcí. Jdeme na to. Bereme si pravítko, začneme rýsovat stranou KL která měří 6 cm. K, jeden krajní bod úsečky, 6 cm. Druhý krajní bod úsečky K, L. No a teďka jak se dostaneme k tomu vrcholu M? Pomocí kružítka, takže bod M leží 6 cm vzdálený od bodu K, čili na nějaké kružnici, která má poloměr 6 cm. Takže já využiju těchto 6 cm. Tak. A tady je jedna kružnice, nebo její část, no a protože Bod M leží také 6 cm od, vrcholu L. Tak. Tak nehnu s kružítkem. A druhá, druhý oblouk kružnice. No a tady v tom průsečíku, ten průsečík je bod M. Tak nyní dorýsujeme strany, takže začneme stranou. Tak a KM. Dobrý. No, a teďka ještě malinko zkrátíme a tady narysujeme, propojíme body M a L. A výborně. Máme narýsovaný trojúhelník KLM. Tak a to patří do, to patří do závěru, takže co jsme narýsovali? Rovno stra. A teďka pozor, dvě N. Stran N. trojúhelník KLM. No a pro jeho rýsování nám úplně stačilo, když jsme znali stranu, jednu stranu KL dlouhou 6 cm. Ještě rychle. Tak například, jo, a já jsem zapomněl ještě dodělat ten bod, vidíte to, ještě, že jsem se podíval na to řešení. Takže oni měli řešení toho bodu R, který náleží trojuhelníku tady na té straně já zvolil zase uvnitř. Tak máte porovnáno, já si myslím, že jste rýsovali perfektně, no a v řešení se vůbec nelišíme.